Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes jsme opustili náš rajon Beskyd a vydali jsme se trošičku dál a už jste asi viděli, že jsme v Polických stěnách. Takže za chvilku vám zprostředkuju nějakých pár záběrů z našeho dnešního výletu, ale my jsme tady hlavně proto, že jsme se setkali s našima mladýma po dlouhé době. Vlastně jsme od jejich svatbě neviděli skoro, takže jsme se s nimi strašně rádi teď sešli. Je to pro nás taková milá chvíle. Tady vidíte právě Haničku, ona tady tak stojí, dělá jako že nic, jo. Pada, je to řízeček kuřecí, dobrý. A vy o tom uvažujete. Tak se dostáváme malinko dovnitř lesa a sotva vidím první skalky, tak jsem z toho vždycky nadšený, protože to je věc, která mi v Beskydech opravdu velice chybí. V Beskydech prostě máme různé jiné krásy samozřejmě, já na Beskydy nedám dopustit, ale prostě skal tam není tolik. A tady pár kamínků na sobě, prvních, které vidím, tak jsem z toho vždycky úplně nadšený. Já se opravdu nemůžu na tu nádheru tady vynadívat, protože prostě ty Beskydy tady tohle to nemají. Škoda. A protože ostatním je zima, tak na mě musí jenom nadávat, protože na mě pořád čekají, když natáčím. Ale opravdu se mi zdá, že to stojí za to si na to pořádně podívat. Ty znáš? No to Petr jsem s ním byla. Na mě působí nějak tísnivě. Ty řekla pravdu. Nádherné pěšinky mezi skalami. Je to vtipné, ale zase mlha přináší nádherné výhledy. Tady jsou nádherně vidět ty rozdíly zimy a dole, jak je vidět, že ta zima ještě nevládne úplně. Mám takový dojem, že pavouci už to letos asi taky musí vzdát. Do takovýchto sítí zamrzlých už toho asi moc nechytí. Je docela hezké si to tady užívat takový pošmourný den, protože skutečně tady potkáváme jenom velice málo lidí a je to takové tajemné, opuštěné zase ty skály tady. Všude tady čekám ty hloupežníky a nějaké příběhy. Oni vlastně to jsou i takové jakoby hraniční hory, takže tady skutečně asi kdysi v dávných dobách probíhaly nějaké třeba pašerácké stezky nebo něco takového. Why do you get that?
Super lanka. Jo. Super lanka. Jaký lanka. Nervozní mě, nebo se počurám v strachu. Žena dostala odvahu, normálně na takové výhlídky nechodí, ale tím, že nevidí dolů, tak dostala odvahu. Co tam hrozný celebrita? Mlha dohromady s těmi barevnými stromy a naopak s těmi bílými ojiněnými stromy dělá nádhernou takovou atmosféru znova tady tohoto místa. Takže jsem opravdu rád, že jsme zase zavítali do jiné části naší země a že vidíme zase opět něco nového a krásného. To je úžasné, prostě toto kolem je opravdová nádhera. Právě na tom zvláštní to, teď jsem nad tím přemýšlel, nebo mnohokrát nad tím přemýšlím, že v podstatě to příroda si žije svým vlastním životem. My, jenom člověk tomu dává nějakou malebnost a dokáže vyslovit tu krásu, kterou to ve skutečnosti dává. Ale dává to jenom možná, že nám, ale prostě to jsou, dá se říct, že to jsou jenom kameny, stromy, nějaké mechy a takové nějaké prostě součásti toho, té přírody, ale člověk tomu svým vědomím a svými pocity dokáže právě nějakým způsobem dát tu krásu. Nebo my vlastně samozřejmě tu krásu tomu nedáváme, ale dokážeme ji vnímat, tu krásu, a to je na tom to skvělé. Nějakým způsobem jsem to možná řekl úplně nehezky a chci to teď vysvětlit. Nemyslím si, že by bylo výsadou jen člověka, že si dokáže uvědomit to, co to kouzlo, které se kolem něho děje. Věřím totiž tomu, že i zvířata, ne samozřejmě možná všechna zvířata, ale většina zvířat si už je taky najde chvíli a dívá se kolem sebe a uvědomuje si nějakou malebnost toho kolem nás, kolem nich a kolem, co se kolem nás všechno nějakým způsobem vytvořilo. My jsme k tomu takřka nemuseli přiložit vůbec ruku k dílu a navíc, když ji k tomu přiložíme, tak vlastně to dokážeme možná jenom nějak pokazit. Takže teď už docházím do nějakého toho, vlastně někdy možná člověk svým přičiněním to jenom jaksi zkazí. Radši už toho nechám. A protože už mi začíná docházet baterka, tak už se s vámi raději rozloučím a děkuji vám, že jste strávili se mnou chvilku zase na nějakém výletě mimo naše Beskydy, ale stále to jsou naše hory a prostě stále to je naše zem, kterou máme určitě všichni rádi. Takže děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.